Čau lidi, já jsem Karel a tohle je video z Agaria. Zkusíme tady dát nějaký dobrý skóre. Natáčím poprvé let's play. Otevřeme si tady Rareboy. Ne. Počkejte. Už vím, co budeme mít za skin. Tak. No, můžeme jít na to. Škoda. To nebylo dobrý. Jo, další let's play budou možná i s webkou. A chci se vás zeptat, jestli je lepší, když tam má takový ty dotyky, abyste to viděli, anebo jsem to tam neměl, tak mi to zkuste, teďka si to stopněte a jděte to napsat do komentů. Jestli to je dobrý nebo blbý, teďka jsme celkem velký. Jo, skvělý. Už máme hned tak 500. Celkem dobrý. Škoda, že jsme natočili tady tohle. Arce takový celkem dobrý. Má 3 miliony odběrů. Jsme už celkem velcí. Musíme dát nějaký dobrý rekord. To už musíme sešerat. No musíme. No to je jedno. Prdíme na to. To prčic. Tohle. Tam ještě zkusíme dát pár her. Takový, že musíme dát 1000, jinak nehrajeme. Tohle bylo dobrý. Se rozpojuje, to jsou totiž týmaři. Jsou týmaři jsou strašní, těm se vždycky vyhýbejte. Jinak Agario je zadarmo, kdybyste si nemysleli, kdybyste nevěděli. Zkuste mi napsat do komentářů, jestli jsem dobře nebo blbě slyšet. Jinak zkuste u tohohle videa tak aspoň 5 lajků do jednoho dne. Já vím, že to přehání, že mám teprve 6 odběratelů. Ale to je jedno, protože zkusíme to. Škoda. To jak dlouho natáčíme, to nesmím přehnat. No, co zkusíme aspoň takových 10 minut odhadnout. Protože já ještě nemám
rekorder. Ještě, já jsem se nesoustředil. Zkusíme zase ještě takový 3 hry. Takže pardon lidi, vyrušili mě bráchové. Tak můžeme jít hrát dál, oni mě vyrušili, takže se omlouvám za střih. No to už nemusíme řešit a můžeme jít hrát. Dneska vyjde ještě nějaká challenge, protože teďka jsme chcípnuli. Jo, nemluvím vůbec, to vím. Lidi, takže tohle by bylo z tohohle videjka všechno. A zatím u dalšího videjka čau.